shields have a fractional refresh rate. Keeps anything traveling slower than light speed from getting through. We're making our landing approach at light speed. All right, Chewie, get ready. Oh, really? You're cold? The flooding tunnel's over that ridge. We'll get in that way. That's gonna take more than a lick of paint to fix. Zdravím všechny diváky a zvlášť o tom zdravím všichni se kanálu Gamers Plus, tady sám hlásím Mikey a vítejte u dalšího dílu LEGO Star Wars 7 Síla se probouzí. A samozřejmě dovolte mi vás přivítat na planetě prvního řádu, kde se skrývá obří zásobárna na intergalaktickou energii ze slunce a samozřejmě taky super obří laserový kanon. Tak už jenom tady vyříznu takhle díru a budeme moct projít krásně až do, no de facto kamkoliv. Nebo taky ne, nebo z toho vypadne, co? Dá se z toho něco postavit, nebo tam to de facto můžu projít a jenom je to, ne, tak nemůžu, tak já musím ještě někde něco, třeba takhle tamhle nahoře. Co? Dostřelím tam, tady odsuď? Nedostřelím. Ty krásu, hej, cože, jak se tam mám dostat tam nahoru? No, teď už to tady bylo. Nějak se tam nemůžu trefit, no. No, no, ah, asi ne. Asi tam budu muset najít nahoru nějakou jinou cestu. To je ale zajímavý, že tady z toho bych nemohl nic postavit. Že to tam tak přímo nabízí, ty kostičky nemizí. No, tak uvidíme. Tady z toho ale můžu postavit... co to je? To je vznášedlo nějaký? Ne, tak to je takovýhle kladivo. Jako v Jurském parku, taky. Na začátku takovýhle kladivo. Ale nevím teda, k čemu je to dobrý, jestli vůbec. Tady to asi nerozbiju tím, co? Tak ještě tady zkusím, jo jasný, to je na poklad, to asi jako úplně nepotřebuju, tady v tom není nic. Se půjdeme podívat ještě někam dál, co se skrývá třeba takhle tady v tomhletom kvadrantu. Věci, další nerozbitný, no jasný, hele, tak to asi ne. Asi si teda fakt budu muset nějakým způsobem dostat tam nahoru, ale vůbec netuším jakým. Takže by Čubaka tam třeba vystřelil, protože... Má třeba, já nevím, delší lanko, nebo něco takového, ne? Co? Dostřelíš tam ty, ne, na to potřebuji tady toho, aha. Ten má dlouhý lano. No, no, tak pojď někudy. Trv se tam. Už to je tak daleko. A hele, tady počka, tady to je. Tak. Někdo mi tam říkal, dej si mikrofon dál, protože je slyšet tvoje klávesnice. Hele, abych si dal mikrofon tak, aby nebyla slyšet klávesnice, to by musel být, já nevím, dole v kuchyni. A ne prostě v mém pokoji, protože mám mechanickou klávesnici a mechanická klávesnice prostě dělá takovýhle zvuky. No, takže omlouvám se, ale třeba Nerdcube to takhle dělá taky a nikdo si mu tam nestěžuje. Takže já myslím, že je to úplně ideální. A jelikož to používám už tak poslední 3 roky, tak je, proč to hodil tam? Už to také používám poslední 3 roky, takže není to nic, na co by se nedalo zvyknout. A už jsme si teda pročistili konečně cestu a můžeme jít tady, ježišmarja, tady potom. No to teda je hodně nebezpečný, hlavně nespadnout. Dobrý, dostali jsme se úplně s přehledem na druhou stranu. A já si myslím, že Čubaka by tady měl být jako doma, ale říkal, že mu je zima, což je teda hodně zajímavý, protože jako vůký, se na to podívejte, má úplně strašně moc chlupů a tlustou kůži a všechno. Ale ne, pořád je mu tady zima na této planetě.
A Han Solo je teda celkem frajer, protože přistát s něčím, co letí rychlostí světla, to je jako, to je hodně drsný. No, každopádně už jsme tady nahoře a já to potřebuji zase tady v Čubaku, tak pojď. A no, povedlo se mi to hned a poprvé, já si myslel, že to zase bude taková ta klikačka, ale tak. Povedlo se to, tak co řešit. Nebo je nespadneš, mačkám numero 0, jak nejvíc můžu. Tak, tak, skvěle, jsme tu všichni. A no, to bys měl mít, že jo, blaster načaržovaný. Nabitej na dobrodružství a na nebezpečí. Tak, můžu postavit tři věci, co je tohleto? Je mi tohle k ničemu? Nebo je mi to k něčemu? Jo, střílí to sněhový koule, což je super, ale momentálně to vypadá, že to asi bude k ničemu. Spíš tady zkusím dát tenhle magnet. A výborně, přitáhne to tady nějaký věci. Odtáhne poklopy a budu se moc krásně prostřílet. Zase ráno, víte co, jsem se akorát vzbudil a říkal jsem, že nechci natáčet, nebo že nebudu natáčet hned po tom, co se vzbudím, ale dneska ráno, to je výjimka, protože jsem si řekl, sakra, ty, já mám dneska fakt chuť si zahrát ty LEGO Star Wars. Ano, je to tady. A v minulém díle, nebo snad v předminulém díle, už teď nevím, když jsem to řekl, se mi tak trošku popletli Skywalkerové a jsem řekl, že Luka jsem si splet za Anakina, no, tak. Pardon, je to spousta men tady v tomhletom univerzu, kdo si to má všechno pamatovat, důležitý je, že jsme zdraví, že jo. Tak, a tady byla někde nějaká třetí, jo, tady takhle, dole až. A tohle toto je co? To je... Co to je? Já, jo, to vypouští studený vzduch. Dělá takovouhle mlhu. Čemu je to dobrý? Nevím. Tak, ale teď teda tady si jdeme vystřílet tyhle ty dva terče. A doufám, že se nám to třeba tady otevře ta brána, co? No jo, paráda. Tak, jdeme dovnitř. A kdo on tohle zvládne? To zvládne tady Finn, že jo? Že on má ten meč, kterým se tady může takhle krásně zabodnout do té zdi. Tak. Laser? Ne, to je kotva nějaká. No skvěle, takže já už myslím, že vím, kudy pojedeme, ale ještě bych musel dostat ty další dva frajery tam nějak. A nebo to je tak, že já tam pojedu a tam jim něco otevřu, protože ona je tady nějaká červená zeď. To je ta červená zeď, kterou jim můžu nějakým způsobem určitě deaktivovat. Ještě tady rozstřelím tady toho hnusáka, abych za to měl, já nevím, poklad. Jo, je za to poklad. Tak, no, hele, já jsem tady zrádce, vůbec mě netíží vás tady zabít. Ježišmarja. Rýma, kašel. Kde jsem to našel? Tak, rozsekneme tady ten generátor a zeď je pryč. No jasný, výborně. No, nemáš zač, že jo, bylo to jenom přeříznutí nějaký napájecí jednotky, což není zase tak strašný. Hele, tohle toto bude vánoční stromeček, že jo? Že tady postavíme. No jo. To je totál vánoční strom, tak hezký takový. Do tady té scenérie se to náramně hodí, že jo? Máme tady ledovou planetu a myslím si, že i ve Star Wars univerzu se určitě slaví nějaký ty Vánoce, nebo něco takovýho. Tady nic, tak s Lukem zkusím rozbít tenhle radar a můžu z toho postavit zase dvě věci. Tak nejdřív zkusím tohle, co to dělá. To, co to tam do toho, budu se ten ledový, teda ten laserový meč tam do toho strčit. Jo, vypadá to, že jo. Tak a teďkon rychle, než to tam dojede, postavit tuhle věc. A stane se z toho co? Jo, já už jsem to nestihl, aha. Tak nevadí, hele, znova, tak. Postavím tady tohle,
Dám do toho ten meč. Teď to rozbiju. A rychle to budu muset postavit. Tak, skvěle. Teď konc už si myslím, že by to mělo být v pohodě, ne? Jo. Elektrický náboj jsme přesunuli tam, kam patří. Yes, a budeme si to moct otevřít. Jo, to je zase naklikat tyhle věci. Jo. Super, to už jsem dlouho nedělal. Zase musel vzpomenout, jak se to dělá. Co to vůbec je? Tak a puste mě dovnitř. No to doufám, že věci tady budou zajímavý. Vstupujeme přece jenom do té úplně nejstřeženější planety v celém vesmíru. No tak pojďte všichni dovnitř, ne? Tak. Jsou všichni překrčený, ne? To je úplně hustý. Tak. Pomaličku, opatrně. Stejně to skončí tím, že nakonec všechny vystřílíme. Jsem si tím naprosto jistý. Ale zatím pěkně tak jako polehoučku. Pěkně stealth. AT, super. Koukaj se po nás, no, tady TIE fightery nás málem viděli. Tak opatrně, ježišmarja, fuj, co se to tady rozbilo. No problém, jo, no vlastně tu respirační masku, co? No jo, tak. Tady hnusný smrady, nějaká kanalizace, teda určitě zase utíká. Ono, když máte jednu trubku na odpadky úplně celý planety. Oh, myslím si, že to dokáže celkem zasmrádnout pokoj. A už nás objevili? Ne, ještě ne. To bylo jenom na nějaký malý, nějakou malou věc. Tak. Nic nevidíš. Vůbec nic. Jenom takhle fin prochází rozbíjet věci. No počkat, já bych to ale teda musel teďkom musím nějakým způsobem zastavit, ne? Myslím, že tohle to bude, jo, potřebuji kolečko, a už mě objevili. Dobrý, už zase ne. Nikdo si mě nevšimne, pokud není, kdo by si mě všimnul. A to je zase další poklad? Ne, je to jenom postup pokladu. Takže to nebudu dělat, a no, jasný, zahodil tam jen tak, no šup, to kolečko leží tady přímo u tebe. Ach jo, tak, teď ho vezmi, prosím tě. Teď ho vezmi, tak. Snaž se ho tam teďkonc nezahodit. Tak. Výborně. A zavřeme tenhle ten hnusný přívod toho smradu. Tak. A už to utíká zase jinudy. No jak se jako dostanu nahoru, můžu tohle, já tohle můžu vylíst. Tak je to v pohodě. Tak rychle, aby si nás dílo nevšimlo. Tak. Vypadá to, že jsme v pohodě. Kde je sakra zase Čubaka? Proč jsi zůstal tady takhle? Musíme opatrně, polehoučku. Tak. Pojď, vyrvi to. Výborně. A co teď s tím? Jo, postavit z toho další nějaký, nějakou lodičku. No a cesta je volná. Teď konc věž je krásně zmatená. Tak a ne, kdo on má tedy velký lano? To má Han Solo, že jo? Jo. No a co Finn? Jako na to se úplně vykašleš? Co hezky? No hele, jako Chewie, najdu pro tebe jako tady nějakou cestu, že jo? Fine, ty třeba, já nevím, si nech na růst křídla a přileď to. Tak, a kde pak tady je něco? No, tady nahoře, takhle, skvělé. Co se mi líbí tohle, jak se tady jen tak vždycky objeví ten štít, nebo ten cíl. Jak se tomuhle tomu říká vůbec česky? Nevím. Prostě cíl ne, jenom. No. To by vám mohlo stačit, ne? Some eggs. At least I think they're eggs. You can't
Takže Stormtroopři nejedí míchaný vajíčka, jo? Co se to tady sakra teďko stalo? Čeho jsem tady byl svědkem, že si někdo chtěl udělat normální snídani? No a Stormtroopři prostě nejedí míchaný vajíčka. No, hele, jako s pánmi se ti bude bojovat fakt blbě, no a taky, že bojovalo, no a už je po nich, ha, to bylo rychlý. A, takže nepůjdeme tam teda hlavním vchodem, musíme jít tady jenom maličkou větrací šachtou, což už bude tady otevřený za chvíli, až to tady Finn naťuká. Další tato věc. Myslím si, že už jsem to rozstřílel všechno, ne? Hele, co z toho můžu postavit a kde? Nežív tady. Jo, takhle, tam si tady frajeři vyskočí, OK. Tak, hele, chytni se. Super. A už jenom tu druhou. Tak. Tak teď sem vyskočím takhle já. Skvělé. Jo, tohle nebyla šachta, aha. Já si myslím, že šachta je to, jak z toho vyletěl ten robot. Tohle to, že je ta šachta. A evidentně teda ne. Tak, a jdeme dolů. Your job when you were based here? Sanitation. Sanitation? Then how do you know how to disable the shields? I don't. I'm just here to get Rey. People are counting on us. The galaxy is counting on us. Solo, we'll figure it out. We'll use the Force. That's not how the Force works. I'll do a little short for Stormtrooper. The shields. I have an idea about that. Kapitánka Plazmová. Myslím si, že asi nejméně oblíbený charakter v celých Hvězdných válkách. Kromě teda Jajara. Jajar Binks to je kategorie sama pro sebe. Ale nevím, já jsem se s Plazmou nějak nezžil. Bylo mi tak jako celkem jedno, co udělá, vlastně ten charakter mi nějak k srdci nepřirost, tak jako skoro všechny ostatní. Tak, tady zase hromada ničeho, kromě peněz, což teda v momentální situaci není vůbec k ničemu. A co pak je tady nahoře hezkýho, kromě dalších počítačů, který můžu rozbít za další peníze, kterými jsou teď už úplně k ničemu, když jsem True Jedi. A tady to je jenom pro Stormtroopera. A jo, hele, tak. Bylo by super, kdybych se mohl takhle za Stormtroopera převlíknout, ale no, vzhledem k tomu, že jsem Finn a že jsem bývalý Stormtrooper, no, mohl bych to zkusit. Jestli náhodou. Počkejte, já to zkusím. Ne, tak to nemůžu, co? Jo, to je přímo ID check, aha. Tak jo. Takže někde teda budeme muset najít tady Stormtroopří helmu. Helmicu. Tak, jo, teďkon zase jenom taháme, OK. Need a lift, jo. Já myslím, tak to bude teda to, co... Hele, tak běž nějak od toho pryč. Čuji, můžeš od toho jako nějak odskočit nebo přestat to dělat? Jo, tak. Takže nejdřív teda asi teda ten výtah si teda musíme postavit tady. Tak, skvělé. A teďkon teda postavíme tuhle tu věc. A Čubaka to vezme a teďkon už teda Finn konečně bude moct krásně přejet takhle sem na druhou stranu. Přeskočí. Tak.
A zase přejde na druhou stranu. Super. Vyskočíme nahoru a hotovo. A prosekáme se, ježišmarja, fuj, tebe jsem selek. Co se to sakra stalo, proč jsem najednou zase tady na zemi? Co? Ej, ale tak. To zase budu muset dělat celý znova, kvůli tomu, že jsem jenom zašel někam. Ty ta pěkně trapný. Tak jo, no. Se tam, stej chyť, skvělé. No. Jo, tak to má teda hodně nedořešený tohleto. A udělám to ještě jednou, že jo, teďkonc už vím, jak to, ježišmarja. Ne, teďkonc už vím, jak to funguje, takže už to nebude takový problém, ale stejně. Tohle to by se prostě stávat nemělo. Tak nechodit tam teda, do boku. A jenom to tady takhle obříznout, krásně dokola, no. Tak. Resistance scum, no jak tady mají ty lázně, ne? Tak vy si tady budete odpočívat, jo, tak to vůbec. Ale tady máš těch helmetů, kolik se ti na hlavu vejde, ale prostě ne, já musím mít nějakou asi speciální. Si musím najít přímo tu svoji. FN2187-kovskou. A tady taky nic, tamhle vzadu, ale vypadá to, že tady něco bude, co? V těchto věcech. Tak, co z toho můžu kde postavit? Tady můžu postavit něco. Což je skákací prkno, to nevím, jako jestli úplně k něčemu je dobrý. Nebo můžu postavit ještě panel, který mi pomůže asi teda přepsat. Ne, helmu vybrat. OK, tak. To je mnohem užitečnější. Skvěle. Tak, mám teď konci helmicu. Takže teď už mě ID scan nepozná jako Fina, ale pozná mě jako Stormtroopera. Tak, jasný. A pust mě. Pust mě dál, cestová, jedem dál. Tam, kde i já. Všechno končí, tenhle Stormtrooper je zabitej. Veď mě dál, cestová. No hele, koho pak to tady nemáme? Tebe si užiju zabít. Ono tak odejde. A myslíš si, že 4 vojáci je jako nějaký velký problém pro mě? I když jeden z nich má rotačák a silový pole jako štít. Pořád to není vůbec žádný problém, hele. Tak, pěkně ho tady takhle nastřílíme. Tak, tady druhý. Do té helmy, to nevadí. No, tenhle ten je k ničemu, protože ten má to silový pole tam za sebou. Co já tady na ně můžu jako, co tady na to platí, jo? Tamhle nahoře se musím trefit, já jsem to neviděl. Tak, ty kráso. To bude hustý, pojď, stáhni to na něj. Yes, paráda. Tak, ještě teda bych mohl tak vystřílet tady tenhle ten zbytek. A to, že se tady, najednou se jich tady vyrojilo nějak hodně. Tak ještě tebe dám pryč. Tak, už mám jenom dvě srdíčka, počkám se, až se mi to nějak dobije. Trošku, aspoň na tři, tak, a můžeme jít střílet dál. Tady zruším tuhle věc. Já sice nevím, jestli tam, já si myslím, že to dělá ten, to silový pole, nebo ty štíty, nedělá. To tam prostě jen tak bylo, jen tak na náhodu. Tady zase někdo bude střílet. Tebe musím teda hodně rychle zničit, frajere. Tak. No a a co tady s váma? Jo, tady bude muset ten Chewy hodit bombu. Super, skvělá trefa. No. Destrukce jak ve Vietnamu. A projdeme tím. No jasný, ještě tady teda budu muset něco objevit. Co pak tady budu moct objevit? Nějakou slabinu. No jasný, tady. Tak co za slabinu tady je? Dobře, tak sejmu nejdřív tuhle tu věc.
Pak teda tady toho Stormtroopera, ne, tak tady ty, takhle. Tak super, to je jeden. To je druhej. To je ten tady už, ty krásu, jsem se vyhnul celkem hustě. Nevím, co jsem teďkonc udělal. Ale asi jsem to udělal. Tak. Je tady ještě nějaký, tady dole jeden. Oni už nepřicházejí, co? Jak střel tím banánem, ne? Bylo hustý. Tak. Potřebujeme Fina, kde je teďko Fin? Jsi zůstal ještě někde? Ne, úplně vzadu. Dobrý. Tak šup, a teďko potřebujeme, tak. Potřebujeme vás oba na to, abyste to tady stáhli takhle přímo na ně. Vodu, jo? O, nechtěl bych být úplně zmrzlej, takhle tady. Výborně, dokázali jsme to, nějaká stříbrná medaile, nebo co to je. A jak konci už můžeme jít rozsekat. Pěkně po staru. Tak. Stormtroopři vůbec nemají žádnou šanci. Mi to strašně připomíná Rise, tohle. Jsem si ve Steam Sellách koupil to Rise Son of Rome. Původně jenom Xboxovou exkluzivitu. Je, ale to byl zase ten, co měl ten točící obušek, nebo co to bylo. Jo, tady zase přicházejí tyhle ty, super. Paráda. Jsem si myslel, že už ho neuvidím. No ale k tomu, zpátky k tomu Rise, jo. Jsem si to koupil ve Steam Sellách asi za 5 euro. Celkem dobrá hra, taková optimalizace je celkem napřed. A právě to zase taky takováhle rubačka. Jsem si to úplně připomněl. Tak, ne, zase musím teďkon stay přesně se trefit, což jsem úplně udělal. On tak úplně serval z toho, ne? Ty kráso, drsný. Tak, Plazmo, stávej. No, není to už kamarádka, už vůbec. Tak, tady takhle dáme. Krásného Čubaka si dává na ránu, jo? Tak ty krásu, tak ten je hodně drsnej. Tak ještě tady teďkon dám pryč tuhle tu věc. A můžu střílet do plazmy, nebo ještě nemůžu? A ježišmarja, jo. Tohle to je velmi nevýhodný. Co dělá to Ečko, tohleto? To je prostě štít? Nebo co to je? Tak, nevím. Tak, pojď Plazmo. Ne, ty tam máš zase tam máš štít. Potvora jedna. No, to směla, no. Já jsem měl si třeba taky umýt talíř od oběda. Každý prostě jsme zapomněli na nějakou strašně důležitou věc. Tak, kolik těch vojáků sem na mě ještě pošleš? No, a hodíme jí tam. Dobře ti tak. Ale já myslím, že nikdy není příliš pozdě na to, abych ti nakopal tvůj zadek. Takže tady dáme... Postřelím tuhle tu věc, jestli se do toho teda budu moc trefit. Tak, skvěle. A další vojáci. Tak, tady sem ještě hodím teda tu bombičku. No, to je epický boss fight. No, hele, zatím seš to ty, kdo je tady celkem červ a prohrává. A to, že máš tady takhle tenhle kanon, a to vůbec nic nemění. Tak, ještě teda tady takhle toho jednoho dám takhle pryč. A jak teda teďkon z tohle vystřelit? Že sem se netrefím tady do toho. Zajímavý. Takže bych musel střílet takhle tady do toho. Pomůže to něčemu? Ne, nepomůže. Nebo takhle tohle? Taky ne. Coolant na bottom of the guns, no jasný, já bych to strašně rád zamířil, ale nemůžu se do toho trefit, protože ono je to, no teď se do toho přímo trefuju, ale nejde to. Safra. A, ne. No tak šup. Teď, šup, dělej, střílej do toho, výborně, jeden je dole, a druhý je dole, ne. Tak já budu muset počkat tisíc let, než ona to vystřílí a ten štít se tam objeví. Tak nějaká raketa, ok, hele, tady ještě vystřelím tady toho vojáka pryč, tak. Op, přeběhni, skvělé. Tak zase. Tak šup, dělej, už to vystřílej. A už potřebuji ti tady sejmout tu tvoji zbraničku trapnou.
A pomůže, když ji takhle tady do toho budu střílet? Nepomůže, co? Jestli musíš vystřílet sama. Teď. A no, střel to tam. Yes, výborně. A máme to. Teď už jenom rychle quick time eventy. Mačka mizerní, jak nejvíc to jde. What do we do with her? Is there a garbage chute? Trash compactor? Whatever it is. Unhand me! How dare you! No, tak tohle to jsme teda úplně krásně zvládli, takže já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud se vám líbil, určitě jsem dát palce nahoru, pokud se vám nelíbil, určitě jsem dát palce dolů. Napište, proč se vám nelíbil. A případně jsem chtěl zlepšit do budoucna a samozřejmě mějte se krásně a uvidíme se někdy příště. Zatím, ahoj.